To je v pohodě? To je pravda. To je pravda. Ještě kvůli tomu spadnou do. To objevilo on. Jsou zbytky dělový věž. Jak hodnotíš naší procházku dneska? Dobrý. Došli jsme se na jeden výběžek na Christchurch, kde bývala dělostřelecká baterie za druhý světový války a celkem to tam už zůstalo v neporušeném stavu. Bylo to tam zajímavý, všude hezký popisky. Bája ztratila klíč cestou, ale ten jsme ještě šli do autí, takže dobře, nic jiného nemáme než auto, když jdu na pusu. Má zkrátka. No jo. A jim byla dětě vlazen trotbuška. Čau, Andě. Čau, Bábe. Kam jsme, prosím tě, teďkom přijeli? Já nevím, jak se to tu máme. Ale pojď se kouknout tamhle na mapu. Tak jo. Tady je totiž důležitý. No, důležitý. Jedna jediná věc je tu důležitá. Že tu jsou tučňáci. Měli by tu být. Na ty barunka se těší ze všeho na světě nejvíc. No, ne. Tak se jdem kouknout, jestli to někde jsou. Jsme v Caroline Bay. Thank you.
teda jen to proskoumat. Učňáci budou, ne? Tak opouštíme Timaru a jedeme přes Lake Tekapo až tady na Lake. Tamhle si pak už vidět hory, mám to jenom vidět. Dobrou. Dobrou, Ondra. Dobrou. V popředí jezero Pukaki, alias jak my cestovatelé říkáme.